byste měli do školky dohodila bývalého pasáka. Ještě ho volali taky charitativní pasák. Tu je vdzejcí a já jsem všel o nich staral skvěl. Bravo mě. Seriál, o ktorom hovorí celé Slovensko. Ty chceš použít detektor lži na cigáro? Kukni se na něho, beríš mu. Páči se ti Iveta? Ne. Iveta 2, Kráska Strebišova. V neděli o 20:40 na Jojke.